Verím, že tieto informácie boli pre vás prospešné. To, že sme vám nepohľadali viac o niektorých modeloch, tak vedzte, že my o nich zatiaľ veľa vecí nevieme. A následne by som predala slovo pánu riaditeľovi Machnovi Tajcovi, ktorý vám odprezentuje už spomínané výsledky tendru. Ještě jednou dobrý den. Nebudou to pouze výsledky v tendry, ale budou to zejména priority a cíle na rok 2014. Možná na začátek slyšeli jsme tady spoustu informací, které se týkaly jednak priorit, které jsme stanovovali společně s novým prezidentem panem Changem pro rok 2014, ať už je to další investice do rozvoje značky, protože sami dobře víte, že značka se prezentuje také poměrně agresivním, ale řekl bych i jednoduchým a konzibilním marketingem, to budeme dále pokračovat. Právě ta kombinace víceméně unikátní nabídky třech benefitů, podpořená právě tím marketingem, dělá Hyundai, tak jako známe teď, budeme v tom pokračovat dále. Důležité je také vzpomenout to, že právě ta přehršel informací, kterou jste dostali, já jsem tady zrovna teďko seděl a říkal jsem si, že ty informace, aby se to stihlo všechno říct však, je jich hodně a je hodně nových modelů, čili je to produktová ofenzíva. Nejedná se pouze o update modelů, ať už jsou to produktové vylepšení, facelifty, ale jsou to zejména i nové modely. Já bych právě chtěl zdůraznit právě ty nové modely v podobě například Genesis sedanu, což je pro nás velká novinka, automobil, který Hyundai nedává na trh poprvé, ale už je to druhá generace. Auto, které se velice úspěšně prodává na ostatních než evropských trzích. Možná pro informaci, jeden z hlavních hráčů právě v tom premiovém segmentu je i ve Spojených státech. Nebudu zmiňovat úspěch Genesis sedanu a pevné místo, které má na asijských trzích. A teď máme tu možnost ten model mít i v Evropě. A ten důvod, proč my ho chceme mít tady na Slovensku, je velmi jednoduchý. Možná si budu protiřečit, když řeknu, nejedná se o prodej, ale skutečně tím hlavním cílem pro nás není prodat co nejvíce automobilů Genesis sedan, ale zejména posílit značku. Posílit značku a dokázat, že jsme značka, která umí vyrábět auto, které dokáže konkurovat prémiovým modelům. My jsme se to nejdřív učili a chtěli jsme si ověřit, že máme tuhletu ambici a i schopnost u modelů, jako pan Krajčír zmínil, Santa Fe, dnes už je Grand Santa Fe. A to přesvědčení nepřichází od nás, ale přichází od našich zákazníků, protože jsou ochotní si to auto koupit a víceméně jsou ochotní s tím vozem jezdit a víceméně se ho vybírat z takové klientely, jako je například BMW X3 nebo X5, nebo je to Audi Q5 V7. Čili teď přicházíme s novým modelem a jak jsem řekl, chceme hlavně posílit značku. Chceme ukázat, že máme kompetenci právě v tomto segmentu uspět. Těch novinek je spousta. Slyšeli jste skutečně detailní informace, nicméně to je možná pro diskuzi později. To, co já bych chtěl říci a s čím já bych chtěl pokračovat, je možná navázat na to, s čím začal i pan prezident, a to je nejenom rozvoj značky, ale zejména posílení kvality služeb. Protože pokud budeme chtít vstoupat dále a pro ten rok 2014 udržet tu pozici číslo 3 a dále potom značku rozvíjet, musíme mít zajištěnou i kvalitu služeb, která tomu bude odpovídat. Protože já bych řekl, když se naučíme auta prodávat, což my umíme, tak se musíme taky o zákazníky starat, tak abychom si s nimi vytvořili dlouhodobý vztah. K tomu, aby jsme to dokázali, musí být splněno několik předpokladů. A my jsme tady mluvili víceméně o tom, že bychom chtěli posílit značku. Chceme to udělat několika kroky, které zmiňovali, jako je například Genesis sedan. Chceme zlepšit kvalitu služeb, chceme vytvořit dlouhodobý vztah s tím klientem. A to jsou pouze prázdná slova, pokud za nimi není nějaká strategie, není vize a nejsou tam konkrétní kroky. A já bych právě chtěl ukázat i to, s čím jsme vlastně už v roce 2013 a především teď začali, jaká byla situace, zejména právě v oblasti bytového prodeje a to, co chceme, víceméně v roce 2014 a pokračovat tomu. Ta strategie, kterou máme, tak je dlouhodobá, není pouze orientovaná na jeden rok dopředu a není to o tom, že bychom v roce 2014 chtěli dělat revoluci ve fleetu. Dělat ji nebudeme. Budeme pouze pokračovat systematicky v tom, co jsme si stanovili a budeme
tuto strategii dál rozvíjet a naplňovat konkrétními činy. Jestli jsem řekl, že to je kontinuita v tom, co děláme, tak bychom se měli podívat na to, jaký jsme víceméně byli schopni i v tomto segmentu, ve fleetovém segmentu, uspět v roce 2013. Ten fleetový segment se samozřejmě vyvíjí. Pokud jsme byli číslo 3 na trhu, logicky musíme být i hráčem ve fleetových prodejích. Toto je jenom krátký víceméně přehled toho, jak my sledujeme právě ten fleetový trh, jak se vyvíjí. My používáme zdroj, kterému se říká Dataforce. Je to mezinárodní agentura, která nezávisle na nás srovnává hodnoty prodeje tržní podíly ve fleetovém segmentu. A my se velmi intenzivně jak se touto problematikou zabýváme a srovnáváme se s hlavními hráči, ať už je to Kia, Peugeot, Renault, Citroën, Škoda nebo Volkswagen. To jsou i značky, které zmínil pan Krajčír ve své prezentaci, když porovnával celkové výsledky na tom trhu. Z hlediska našeho podílu, jak je vidět, tak ten trhový podíl stoupá. My jsme se dostali v roce 2012 víceméně s naší českou firmou Kia už na stejná čísla. Proč se srovnáváme s Kia? Je jeden z hlavních hráčů, je to automobilka, která tady má domácí továrnu a vedle Škodovky a Volkswagenu patří mezi automobilky, které bychom chtěli víceméně porážet, protože do budoucna my chceme postupovat dál. V roce 2013 už jsme se dostali nad Kia a víceméně, když se podíváme doprava, tak tady vidíme krásně i charakteristiku, nejenom tržní podíl, ale i charakteristiku, jak se za poslední 4 roky ten fleetový prodej vyvíjí. Chybí tady jedna informace a to je to, když se podíváme na celkové prodeje značky Hyundai, jaký je víceméně podíl mezi prodejem soukromým osobám a fleetovým zákazníkům. A tady se bavíme skutečně o fleetových zákaznicích, nebavíme se o registracích, jako jsou demonstrátory a tak dále. Tyto čísla tady nejsou, ty jsou očištěné. Dokonce jsme si dovolili i to, že jsme vyčlenili z tohoto přehledu i tzv. Prodeje na státní správu, tak abychom měli pravdivý obraz toho, co se skutečně v tom fleetovém segmentu děje. V našem podání ta odpověď na otázku, je Hyundai fleetový prodejce či není, je to fleetová značka či není, ta odpověď je ano, protože už v loňském roce jsme dokázali systematickou prací zaznamenat podíl mezi tzv. Retailem a fleetem, čili prodej soukromé a firmní klientele, v poměru 61-39%. Jsme tedy retailovou značkou, ale s poměrně velkým akcentem právě na prodej fleetové klientele. A tam se také odvíjí i to, co do budoucna budeme dále rozvíjet, protože střednědobě i dlouhodobě prodej fleetové klientele je klíč k úspěchu, tak aby jsme byli schopni dále růst, pokud se podíváme na podíl mezi prodejem soukromým osobám a fleetovým zákazníkům u těch značek, které jsou nad námi, to znamená Škoda a Volkswagen, zjistíme, že prodej právě té fleetové klientele jim vytváří tu stabilitu, jim vytváří tu dlouhodobou stabilitu. My chceme také, ovšem naší prioritou nebude pouze prodej na fleetové zákazníky. Chceme zůstat retailovou značkou, protože si myslíme, že to je víceméně vlastní Hyundai a několik dalších let to bude další jaksi strategie, kterou jsme chtěli držet. Ten podíl 60-40 je dle našeho názoru zdravý a maximální podíl by měl být 55% soukromá klientela, 45% prodej na fleetové zákazníky. Čili to je ta dlouhodobá vize. My ji teďko naplňujeme, my už ten podíl 60-40 máme, nicméně teď se chceme soustředit pouze ne na další zvyšování prodejů, ale zejména na tu kvalitu. Ta kvalita se samozřejmě odráží i v tom, že se díváme na to, jak nás vidí naši zákazníci. Už jsme tady vzpomenuli jeden model, který je fleetový. Je to i 40. Protože pokud se podíváme na prodej 40, tak tam se dá říct, že 90% těch vozidel se prodává firemní klientele. A to nejenom velkým fleetům, ale i malým firmám, které si kupují individuální automobily. Ve zbytek těch 10% je prodej soukromým osobám. Nicméně je důležité také vidět to, jak nás vnímá víceméně konkurence, která už nás vnímá jako právě fleetovou značku a výsledek je vidět i v ocenění, které jsme získali. I 40 získala druhé místo v kategorii vozidla pro střední management. To bylo výsledek roku 2013, my jsme byli na to náležitě hrdí.
ocenění toho, že například i40, která víceméně v tom segmentu byla oceňovaná, si svoje místo našla. A dneska, jak už říkal pan Krajčí, my bojujeme s německou klientelou a soupeříme přímo s Volkswagen Passat, což před několika lety by bylo prakticky nemožné. Prodej fleetovým firmám. Řekl jsem, podíl 60:40 už máme. Připravili jsme jenom krátký přehled toho, co jsou naši zákazníci, komu už jsme naše automobily dodali. Ať už jsou to firmy jako Atlas Copco, Samsung, Xalev, Podravka, BVS, Národná dálniční společnost, Crown. A můžeme takto dál pokračovat. Nicméně rok 2013 pro nás znamenal mezník, protože my jsme si uvědomovali to, že pokud chceme dále růst a posilovat naši pozici, nejenom to, abychom víceméně byli schopni vystřelit nahoru a potom spadnout, ale udržet si tu pozici stabilní, my musíme prodávat auta i státní správy. Rok 2013 pro nás byl přelomový, protože jsme uspěli v segmentu C, to znamená segmentu vozidel, jako je Kia Ceed, Volkswagen Golf a i30. A dokázali jsme přesvědčit státní správu o tom, že nejenom dobrá auta, ale zejména kvalitní služby a přístup je to, co Hyundai může nabídnout. Prodali jsme 462 automobilů. Tady je přehled, komu jsme prodávali. Ono se vyhlašovalo, že to je policejní tender. On to nebyl pouze policejní tender. Byl to víceméně tender na vozidla, které se nakupovalo ministerstvo vnitra a patřili do toho organizace, jako je finanční správa, ministerstvo financí, hasičský záchranný sbor, podotýkám, že jsme prodali 50 automobilů. Máme ambici přesvědčit slovenské hasiče o tom, že i30 je ideální automobil pro ně. Samozřejmě v tom segmentu C zatím neumíme vyrábět velké cisterny, ale i to se naučíme do budoucna. Nejvyšší kontrolní úřad, statistický úřad. Čili tohleto je pro nás strategický vstup, je to velmi důležité a teď jde o to, abychom nejenom přesvědčili tím, že jsme dokázali auta vyrobit jako první, dodat jako první, v té kvalitě, v jaké víceméně ministerstvo vnitra požadovalo, ale udržet si toho klienta, vytvářet si i s nimi osobní vztah, takový, který bude znamenat kvalitu. Když se řekne Hyundai, znamená to kvalitní dodávka, kvalitní uvozy a kvalitní služby. Toto je přehled, to, co jsem říkal, tak to vypadala ta flotila, je to možná pokračování těch fotek, které jsme ukazovali už v prezentaci předešlé. Chceme v tom pokračovat dál, čili budeme se aktivně účastnit dalších tendrů na státní správu, už jsou to segmenty typu G1 nebo pokračování segmentu C, který se ještě letos bude vyhlašovat. A jak už jsem řekl, je to víceméně jedna z těch hlavních priorit. Pokud se budeme bavit o těch třech hlavních cílových skupinách, komu všemu se fleet bude orientovat, komu všemu budeme chtít prodávat, tak v té první řadě je to orientace na tzv. True Fleet zákazníky, to je velmi důležité. To jsou malé a střední firmy, ale i velké firmy, které budeme oslovovat a opět musí tam být kvalita, která se týká i služeb. O tom si řekneme za chvilku později. Druhou prioritou je udržet si tu pozici a dále rozšiřovat naši prezenci ve státní správě a dále rozvíjet nové produkty, které právě pro ty fleetové klienty budou velmi zajímavé. Není tajemstvím, že my spolupracujeme na pětinkách, na našem finančním produktu i na financování wholesaleovém i retailovém s bankou ČSOB. ČSOB je náš dlouhodobý finanční partner. A tam se nesoustředujeme pouze na prodej právě soukromé klientele, čili ty známé dotinky, ale rozvíjíme produkty a rozvíjíme i služby, které se budou zejména týkat té klientely korporátní. Pro rok 2014 budeme nabízet exkluzivní a speciální operativní leasing ve spolupráci s ČSOB. Bude to jednak operativní leasing pro firemní klientelu, nejenom full operation lease, jak se mu říká, ale budeme rozvíjet i speciální produkt pro soukromou klientelu. Tento produkt se jmenuje Leaske, operativní leasing pro soukromé osoby. Geny na trhu už existoval, nicméně příliš pozornosti se mu nedostalo a my si myslíme, že strategicky tento produkt může být velmi zajímavý právě při prodeji i korporátní klientele, i soukromé klientele. Finanční leasing a úvěru jsme se zmínili, je to naše
víceméně nosná část toho prodejního programu květinky, ve kterých budeme pokračovat. Z hlediska prodeje nových aut je také velmi důležité mít připravenou dealerskou síť a kvalitní služby pro výkup těch vozidel. Pokud chceme být opravdu agresivní a atraktivní pro korporátní klientelu, měli bychom být schopni vykupovat auta na protiúčet a dát tomu náležitou kvalitu. Znovu opakuje ta kvalita především. My máme, dá se říct, korporátní program, je to program, který se jmenuje iBest, jazděná vozidla bez rizika, kde neposkytujeme pouze rozšířenou záruku, protože tu záruku máme i na 5 let, ale poskytujeme i rozšířenou záruku ve spolupráci s firmou Car Guarantee i pro vozidla, které si nakupujeme bez této 5leté záruky, anebo i vozidla jiných značek. A ten cíl je hlavní, vytvořit kvalitní produkt s tovarovou kvalitní kontrolu vozidel, které budou i zákazníci jako volete od nás kupovat, zejména pro zákazníky, kteří přijdou a budou chtít mít buď kvalitní vozidlo, obojete, anebo budou chtít, aby si nakoupili nové vozidlo a získali paketní službu z hlediska prodeje na platný účet. Samozřejmě to platí jak pro soukromou klientelu, tak zejména je to velmi důležité pro korporátní klientelu. My jsme v roce 2013 už víceméně, dá se říct, potichu začali s implementací tohoto systému. Bylo nominováno 9 dealerů, které se tohoto programu účastní a aktivně začaly prodávat. A v roce 2014 bude pokračovat, bude nominovat dalších 6 partnerů, celkem 15. Pokud jste si všimli a pamatujete si čísla z prezentace pana Krajčíra, máme 22 dealerů a 27 showroomů, čili ne všichni. Ty partneři, ta hlavní zpráva je, že ne všichni dostanou tuto autorizaci. Bude se skutečně přistupovat systémem kvalita především. Čili tam se ten dealer skutečně musí kvalifikovat, oni jsou s tím spojeny určité výhody, nicméně ta kvalita, kterou budou poskytovat konečným zákazníkům, bude rozhodovat právě v té kvalifikaci. My se to učíme, čili my provádíme analýzu, provádíme coaching dealerské sítě, aby se ty služby skutečně zlepšily a systematicky se zavedly a hlavně, aby tam byla kontinuita v tom, co děláme. A ten důraz na kvalitu tady není náhodou. Budeme samozřejmě dál pracovat i na rozšíření webového rozhraní, tak aby tyto informace nebyly k dispozici pouze u jednotlivých dealerství, ale budou k dispozici na internetu. Čili do budoucna si kliknete přímo na vozidlo, které budete mít nebo na partnera a dostanete veškeré informace o tom, za prvé, co je to iBest, za druhé, jaké vozidla jsou k dispozici a co standardně právě ten iBest nabízí. Tak, aby jsme se odlišili právě od toho, co jsou autobazary, to, co nabízí konkurence, aby jsme měli tu kvalitu, která bude zaručena s tím, že když si řekne iBest a Hyundai, tak budete vidět přesně to, co dostáváte. Řekl jsem také kvalita služeb. Ta kvalita služeb se dá definovat různým způsobem. My nechceme jít právě tou částí tím, že budeme zdůrazňovat různé indexy spokojenosti zákazníka, protože to je také naší strategií, abychom i ve srovnání jednak v rámci konkurence dosáhli co nejlepších výsledků, ale my to chceme naplnit konkrétním programem. Je důležité právě definovat to, co bychom chtěli v rámci dealerské sítě nabídnout, jak pro soukromou, tak zejména pro tu korporátní klientelu. Když jsme viděli, že prodáváme přes 460 automobilů státní správě, musíme si uvědomit, že ty auta začnou jezdit. Oni začnou jezdit od februára, a každý den budeme potkávat nejenom i30, ale i ty řidiči, i ta státní správa bude chtít mít perfektní servis. Čili musíme zabezpečit to, aby ty auta jezdily kontinuálně na silnici. A k tomu jsme se také rozhodli k tomu, že si vytvoříme speciální zázemí právě pro tyto zákazníky, typu těchto zákazníků. A my tento program nazýváme Fleet Business Centra. Ty Fleet Business Centra už jste mohli taky slyšet u jiných značek. V případě Hyundai to znamená to, že budeme poskytovat nadstandardní služby právě těchto fleetové klientele. Budou mít přednostní servis, budou mít náhradní vozidla, budou mít speciálně určené lidi, kteří se přímo o ně budou starat. A zase, důraz tady bude kladen na kvalitu. Ta kvalita znamená i to, že opět opakuji, 22 dealerů, 27 showroomů, pouze 7 v roce 2014. Ty kritéria jsou poměrně přísná, nebudeme rozšiřovat dál, dokud nebudeme mít jistotu, že budeme mít 7 funkčních Fleet Business Center připravených poskytovat exkluzivní služby.
Celkový stav dlouhodobě si myslíme, že bychom měli mít až do 10 svých biznis center na Slovensku, což by měl být takový, dá se říct, konečný stav, a nebudeme to rozšiřovat. To je zpráva, která je velmi důležitá, protože opět, my jsme začali už v roce 2013 přípravou, měli jsme 6 nominovaných kandidátů, teprve v roce 2014 pokračujeme systematicky právě v zavádění. Tomu se samozřejmě budou podřizovat i podmínky, aby mechanici a lidé, kteří budou pracovat a oslovovat zákazníky, budou školeni. To školení je také připraveno, budeme systematicky právě tyto lidi vychovávat. Rozvoj prodeje vozidel a služeb korporátním klientům, to je jedna z základních parametrů právě této strategie. To bych řekl, že jsou priority, které bychom chtěli v roce 2014 naplnit. Někomu se může zdát, že jich není příliš, ale já si myslím, že je důležité, abychom se opravdu soustředili na to, abychom měli pod kontrolou to, co děláme, kontinuálně systematicky pokračovali vpřed. Děkujem za pozornost. Ďakujem veľmi pekne, pán riaditeľ. Chcel som sa teraz opýtať, či máte nejaké otázky, ak máte samozrejme sami s nimi, tak vám na ne zodpovieme.